1. září 2022 se žáci a studenti vrátili po prázdninách do školních lavic. Začal nový školní rok. Současně to znamenalo jen v Havířově pro 674 prvňáčků ve 32 třídách první školní den. Na základní škole Gorkého je přivítal kromě pedagogů také havířovský primátor Josef Bělica s náměstkyní pro sociální oblast Stanislavou Goreskou, ředitelem školy a dalšími hosty, včetně mnohých rodičů prvňáčků. Děti se na tento den vesměs těšili, na nové kamarády a vůbec na to, jak ve škole bude všechno vypadat. Přivítat a obdarovat je pamlsky přišel také havířovský maskot Floriánek. Kromě toho na každého z nich čekal na lavici nachystaný příděl dárků s logem od vedení města, jako například kniha, batůžek, pouzdro nebo reflexní prvky. A to ve všech 32 prvních třídách havířovských základních škol. Nikde nechyběl zástupce vedení města, některý z náměstků, zastupitelů či členů školské komise. První slavnostní den ve škole se dětem líbil, ať si v pohodě užívají i ty ostatní už všední dny.